Tak ahoj, ahoj, tady Honza. Vítám všechny u dílu číslo 19 a tady jsem strašně zvědavý na to, jak do jakého kruhu se zařadí autobus, protože náklaďák jezdí do pravýho, ale autobus by měl jít rovně. Jede rovně, výborně, až to bude jednosměrný, bude to ještě lepší. Tak jo. V tomhle díle dneska se podíváme na budoucí pekárnu a taky doufám, že doděláme panely. Tak se jdem na to podívat. Tak, těžko říct, s tím začít. Tamto si možná necháme na později. Já zároveň přemýšlím, jak jako vyřešit zaústění tohleto. Ono to stejně nedopadne nějak jinak, než prostě nějakým jako kruhákem. Já bych rád udělal jako velkou kapacitní křižovatku, ale ono to není možný. Ta hra si s tím prostě neumí poradit. Jo, a já když to tady ukážu vedle, jenom abyste jako měli představu, jo, kdybych to prostě chtěl stáhnout jenom dolů, tak prostě bude, jo, jako jeden pruh, druhý pruh, tady prostě by byl nějaký výjezd z města, ten bude mít prostě takhle, jo, taky, to znamená, oni se do něj budou chtít napojit, tady by dávalo smysl samozřejmě, když už to budeme mít, tak to roztáhnout vlastně malinko nějakým způsobem od sebe, to znamená udělat tady třeba jako jeden, aby byl odbočovací a vedle něj bude potom teprve, ale no tak, takhle přesně ne. Jo a ten druhý, aby byl nějaký jako takhle do toho by byli do sebe napojený, jo prostě jste schopný udělat hodnověrný odbočovací pruh. Jo, ale pak jako otázka, co s tím dál, že jo. Jo, protože to neby byl tady výjezd města, i kdyby to mělo být jenom téčko, tak jak to jako napojíte? Jo, protože já můžu udělat to, tady odsud dělám prostě klasickou odbočku, tady ty dva klidně můžu napojit fakt do toho, problém je mezi těmahle, jo, protože tohle je levý odbočení a tohle je pravý a já bych potřeboval udělat tohle, jako odsud, ideálně taky s nějakým levým pruhem, ale na to jsme nemysleli, že jo. Ale i kdybych to udělal, jako chtěl udělat odsaď, to už je v podstatě jedno, tak já vlastně to musím nějakým způsobem protáhnout skrz tenhle ten uzel. A já ho nemám jak udělat. A i kdybych to udělal klasicky, takhle jako zatáčkou. Jo, něco na tenhle ten způsob. Tak to vypadá strašně zvláštně. A tohle to se skrz to stejně jako procpat nedá. Jo, takže pak musíte stejně tady nějak jako kombinovat, v podstatě z toho musíte udělat téčko, i kdybyste nechtěli. Klasický téčko, já myslím to, že prostě když odmažem tenhle ten bordel z prostředka, vykašlím se nějaký odbočovací pruhy a udělám tohle, tak vy v podstatě do toho, v tomhle případě stejně musíte udělat. V podstatě tohle, tady to ještě k tomu nevychází. Jo, z nějakého důvodu se tomu nechce. Jo, prostě to není hezký. Jasně by se dalo udělat takhle třeba s mřížkou nějakým způsobem. Jo, ale vlastně nějaký jako odbočovací pruhy, tak aby to vypadalo jako velká křižovatka, aby to mělo kapacitu. Tak to s tím vlastně udělat nejde a jediný co s tím udělat nerozumně, tak aby to fungovalo, tak je právě ta. Tak je právě okružní křižovatka. Nerad to přiznávám, taky jsem jich relativně přesycený, ale v některých místech to jako nejde jinak. Je to tady trochu. Já jsem chtěl obnovit ornici a ne to tady jako úplně vyhlazovat striktně, ale tak když jsme v tom, tak jsme v tom. Tak tady dočasně si uvolníme prostor pomocí našich americkým, jako pro naše americké přátele tímto způsobem. Jo, protože tohleto samozřejmě bude muset jít dopryč. A dopryč bude i tohle to aspoň trochu. Jako jasně, my to tady máme udělané jako jednoduchou silnici, takže by to možná nebyl takový problém. Uvidíme. Um,
Já se to schválně ještě zkusím teda vedle, abych jako tady se tam vás netasil s tímhle, že když děláme jako jednoduchou silnici a na to připojíme dvojitou, takhle. Jo, tak co s tím? Ta udělat jde. Jo, tady uděláte prostě jo, jednu spojnici, druhou spojnici. A tyhle ty dvě, když se trochu snažíte a hra je vám nakloněná, přičemž ani jedno z toho se nedá úplně jako zaručit. Jo. Tak tohle to. Sám jako občas podaří. A to zkusíme. Aby tady nebyl zase jenom kruháč. Tak to nějakým způsobem můžeme zkusit. V praxi to teda znamená, že my tady máme že vytažený tyhle ty malý silnice, což je v pohodě. Zaústěvat to budeme jako někam do těchto míst, takže by bylo vhodné poměrně rychle sklesat dolů. Problém číslo jedna je, že nemáme volný bagr. Takže buď to depo, a spíš si v tenhle moment myslím, že stavební kancelář je to pravé ořechové, že nás jako obšťastní svojí přítomností. A bez bagru se nehnem, že jo? Takže tím začneme, případně samozřejmě můžeme udělat, můžeme zkusit, jestli máme buldozery. Máme, no a ono to možná půjde pomocí buldozeru. Pomocí buldozeru je to takový jako v podobkách jednodušší, že to prostě zahnete takhle třeba do strany, jo, na vás. Ty silnice jsou celkem trochu ošklivě ohebný. To nějako poslanci byli po revoluci. Jo. Takhle to trošku rozšíříte. Pak to takhle vemete a vlastně to jako vystáhnete zpátky, že jo. Jeden průjezd, druhý průjezd. A na těch vrstevnicích vidíte, jak moc je to prudký, jak moc to jako se tomu jako silnice vyjádřila, že se jí to líbí nebo nelíbí. Jo, ten nájezd je možná zbytečně dlouhý. Jo, ale jakoby určitě to jde. Na druhou stranu je otázka, chcem tady jako kam ta dálnice povede? Vede skrz, no, jako já chci přijezdy zatáhnout tady za to město někam do téhle oblasti, ale to není potřeba, i od toho budou další sjezdy případně. Tohle je pouze sjezd do města. Takže do města a jeho okolí, v podstatě jakoby na druhou stranu města bych to tak nazval. Se k němu taky tak budeme chovat. Ale oddělíme. To děláme takhle právě F4, aby to bylo dál od sebe. Tak a tady máme. A může být takhle klidně šikmo. To nevadí, že jo, tady je spousta místa, které se můžeme do budoucna rozhodnout nějak použít. Koukneme se, jak to. No, ani jedno z toho nevypadá příliš hezky, takže to zkusíme. A tak to by to jít i mohlo. Tak uvidíme, jak se to podaří udělat. Tohle to záměrně rozpojíme víc do stran. Čiže teda, ano, přiznávám, tohle dopadlo velice hnusně. A když to člověk taky nebude dělat těma úplně nejmenšíma křivkama, tak to taky bude časem jako hezčí. Teďka zkusíme ty jednosměrky. Na to samozřejmě tu F4 zapnutou mít musím. V podstatě jde o ty dvě. To znamená o tuhle. Tady se ještě nabízí. No ne, já to nesmím rozdělit, že jo. A když to rozdělím, tak už to nikdy nepospoju. To by napadlo prostě udělat jako odsuť spojnici a tady udělat prostě jako paralelní pruh. Paralelní pruh podél, ale to jako není to, jak by to mělo fungovat.
Tak já teďka musím vymyslet, jak se mi to tehdy kdysi podařilo udělat. Jo, musím být blíž tím pádem. Jo, ono to jako, to je střídavě jako na zapínání a vypínání té F4-ky. Jo. A tohle jako jedna strana. Tohle je potom v podstatě čistá odbočka, že jo, tady se s tím nemusíme nějak jako extra patlat. Aby si jako, tohle aby si nepřekáželi v té křižovatce. Jo, tady potom bude druhá, ale ta musí jít někam sem, což je samozřejmě něco, co je, extrémně blbě dělá, ale dá se to udělat, akorát se musíte trefit. Toto správného bodu a nesmí vám to jako překážet. Tohle jsem moc daleko, tenhle. No, to, jestli se do sebe přichytává, není vždycky výhoda. Jo, tohle je ono. Tohle je ten směr, jo, který chcete. Takže takhle, akorát, že jo, ten bude obrácený. Si ho zkontrolujete, že jako je to ten správný, a že se to na konci neskrutilo. Což je to docela fajn. No a tady ta křižovatka bude pokračovat. Samozřejmě tyhle ty kousky mezi tím nebude žádná ultra velká sláva jako stavět. Nicméně ano, takhle se to dá udělat. Je to optimální řešení? Možná ne. Na druhou stranu to umožní prostě z téhle části města dojíždět na druhou stranu. Jo. A tady, jak jsme to nazvali, naši američtí přátelé. Tak, tohle vrátíme zpátky do toho, že to je jenom hranice. Tohle může jít do háje. Tohle to taky může jít do háje. A aspoň v této části to může pozvolna nabrat nějakých obrysů, který od toho třeba do budoucna budeme chtít. Což teda samozřejmě znamená, že by to bylo fajn, aby to území bylo relativně srovnaný. Jasně, tam nemůžu nic odstraňovat, protože tam jsou vozidla. Jo, to znamená, to takhle rozpustíme, tak aby to bylo pěkný a vyrovnaný a tak dál. Taková zenová silnice. Jo, na cestě se nachází vozidla, jasně, to je v klidu. To nevíme kde, ale někde jsou. Jo, a tady pak vedle mají tu dálnici, to je v klidu, tak si můžeme udělat potom klidně nějaký protihlukový zdi nebo něco takového. I těch věcí jsem schopnej, nebudu to dělat teďka. Tohle to v tom případě potvrdíme a tím máme jako první z částí naší ale mohutné výstavby v oblasti. Máme hotovou. Tak, stojí 100 kontejnerů nebo skládka je plná. Jasně, to je tohleto. Týpci se totiž baví i tím, že se to jako importují ten nebezpečný odpad. Jo. No, takže těch 10% jako vypadá, že by mohlo být o něco lepší. Lepší do budoucna. Že tady je problém, že oni jako zacpou tuhle věc, jo. Tohle to oni zpracujou. A to nemají kam dávat, že to mají sem, jo. Co jako naplnějí tu spalovnu. Dopravní zácpa. Tohle není dobře. Jo, jasně, to jsou tyhle ty tři a vyjedete pro co? Distribuce město. OK. Distribuce město jsou tyhle ty kluci. Nebudou jezdit do krytého skladu ve městě, ale budou jezdit už do té... do tohohle. To znamená, to jsou chemikálie, oblečení, elektronika, alkohol, jídlo. Tak. Tohle to dáme nahoru. Potvrdit, tohle to můžeme zahodit. Budou to mít o malinko dál. Ale budou jezdit tam, kam to má smysl. Protože tady tohle je samozřejmě teďka blbě narvaný. A jinak jako ono, tady ty kamiony odsud za chvilku zmizej, protože jako ono co s nima, že jo. Jo, tady nám chybí ocel, která oceli se nám úplně nedostává. Nový typ vozidla.
Dobrý, provedeme si takovou obvyklou rutinní kontrolu, jak to vypadá, jak to vypadá s lidma. 84, na to máme zatím spíš jako, nazval bych to vyšší úmrtnost, než co jinýho. Jako těch 11 lidí ve mně zbuzuje jako naději, ale možná ta naděje byla relativně předčasná. Já si ten výzkum potom zavřem, no. Ale ty panely chci. Já ten výzkum potom jako schodíme, no, na nějakou dobu. No, nebudu dávat další. Než se dostaneme na nějaký, že jo, na 7%, aspoň na 10% se budu chtít dostat. Ale je smutný, že my budeme čekat na ocel. Takže samozřejmě. Jo, a tady oni jsou schopní, jako koukám, jako... Bylo velice rychlý. Jo, ale to je blbý ty podchody, když se nám nedá jako jezdit s jeřábem, že jo, takže má to vlastně jako úplně jedno. No dobrá, jdem dál. Jdeme nechat postavit tohleto, až to bude hotový, tak ať nám dají vědět. To je asi něco, co přece jenom potřebujeme o něco víc. A ve volné chvíli se budeme věnovat tomu, co jsme si tady začali minule, to je vlečka a plánování výroby potravin. Co bude ta druhá věc, co budeme vyrábět? No zase vlastně panely, že jo, ve finále. Jakože příští pětiletka je jasná, jsou to pětiletka. To panely a jídlo. A teď se jdem podívat teda, jak to tady může, nebo taky nemůže vypadat. Zase, ze stejného důvodu, který tu provozujem, tak je to, chci, aby ta výroba měla vlastní silo a vlastní JZDčko. Byť to zní jako zvláštně, že budou tady dvě JZD vedle sebe, vyhnul kurzor, já jsem myslel, že přišlo zemětřesení. Jako je lehce paranoidní, uznávám. Dáme ho co nejdál. No a někde spíš do této oblasti. Já si jenom zkontroluju, kam nám jakože reálně došáhne nějaká úprava. Tohle sem došáhne. Jo, tohle to nám nedošáhne vůbec nikam. Taky možná nic nepostavíme, protože ty buldozery furt někde něco dělají a musí zakládat. Připomíná mi to, že já jsem se postavil nějaký závod pozemních staveb, který vůbec nepotřebujem. Jo, taky v dohledný době stavit nebudeme a vykašlem se na něj. Kde pak máme všechny ty bagry? Tady koukám stavění úplatnou, máme jeden v tom, že máme jeden v té demolišní kanceláři. A ta demolišní kancelář začíná být celkem akční. To uděláme takhle, ať to zbourá, to dáme s vysokou prioritou, aby to odvozili. A bude to, koukneme se, jak to vypadá tady, 19 tun, to je v klidu. To nás jen tak bavit nepřestane. Štěrku je tady požehnaně, on sem jezdí jeden autobus, jo, to jako není zas tak horký, ale si jenom... Jenom je to fajn. Já jsem chtěl podívat, kde jsou. Jeden tu má, jo, vlastně, ale on zase čeká na přicházející vozidlo. Říká, vůbec se jim jako nechce, no, to stavět. No, vůbec si nám teďka nestíhá zásobování, že jo, což je taky jako věc druhá. Abych asi měl pomalinku vypnout. A jakmile dostaneme MX, já tyhle ty auta do něj přestěhuju a zkusím z toho západu toho moc nenakupovat. Já bych radši měl o tam tuď pár vozidel, než jako to úplně vynulovat. Což teda samozřejmě znamená výrazně vyšší náklady, ale kombinace hazmatu a turistů celkem nese. No nic, zkusíme to tady dorovnat nějakým způsobem. Tyhle ty koleje taky se můžou potom snížit na nějakou rozumnou úroveň.
že když to tady jako vyhladíme, tak oni si jako dolů slezou. To je takový jako divný kopeček. Kopeček právě do Kopečkova. Tak, co to potřebuje? Jídlo? Jídlo je super, jídlo je jako průchodák, že jo. To zní to jako blbě, ale je to tak. Tak, pokud máme mít jídlo, tak my k tomu potřebujeme, k jídlu potřebujeme sklad a silo. Sklad opět můžeme použít tenhle. Ten já rád, protože se to dá napojit na koleje. Akorát, že ho nemá napojení směrem nahoru. To zas. V pohodě. Takže spíš na to, když to budeme takhle dělat, tak na to bude muset být opatrný. A za to nechci mít jako úplně nějak strašlivě daleko od toho města. Jako když budu dělat něco, když to budu dělat někde jinde, tak mi to hrozit bude, tahle záležitost. Proto to chci tady řešit jako s citem. Nechci, aby tady byl nějaký jako moc hranatý terén. Dobře, znáte tak hasiči a tak, že ono. Máme s tím svoje zkušenosti. Dobrá, ne, kde je ten sklad? Chov dobytka, ohrada pro... Chov dobytka, jaký budu chtít řešit. A to poměrně brzo, protože to je jako zajímavá výroba hnojiva potom. Tak. Takže takhle. Zkusíme si to sem takhle plácnout. Pájí okok tý křižovace. To je v tenhle moment asi jedno. Tohleto musí mít přístup. Ten, co chci, tohle potravinářský závod, ten musí mít přístup jak do toho. Do té samotné výroby. Takhle, nešlo by to jako spojit. Takhle přes roh. Nešlo ještě kousek prý, jo? Tak dobře. Už dělat takhle sem, že jo? Ale nemůžu to pak nevídat. Tak jo, prostě to nezbořej tím vlakem, že jo? Jo, a tady chci prostě, a tady chci dělat ten šturc na konci. Prostě bude takhle před tou budovou a budeme tvrdit, že to je v pořádku. Tak a druhá věc, co k tomu potřebuju a chci, je zase to silo. Silo bude stačit opět to samé, co máme tady, což je těch 3200 tun. Chci, aby to bylo připojené na koleje, kdyby se do budoucna výroba rozrostla jo hodně a nešlo by to udělat. Jo, nešlo by to jako nějak zařídit, tak ať se jako tam dá to obídí vozit nějakým jiným způsobem. Opět stejný případ jako tady dole, může to vypadat klidně tímto způsobem. Akorát bacha, aby se tam dostali vozidla. Takže. Takhle. Tohle to samozřejmě nepotřebujeme, to ten typ spojení. To, co potřebujeme, a co tady budeme potřebovat, jsou tady ty koleje. To potřebuju já, to je jenom z čistě estetických důvodů. Tady se to potom spojí dohromady samozřejmě, což teda vlastně jako přivádí na myšlenku, že by se to dalo udělat rovnou, aby to vedlo jako já chci sklad a ne závod, jo? Aby to vedlo jakože blíž k sobě. Můžu dělat něco takovýhleho. Ale bagry došáhli. Jo, zase jasně tohle nepotřebujeme, ale máme tady ty koleje, tahle ta jedna vede takhle okolo, je tady ten šturc. Ten tam uděláme. Jo. Tady na to si musíme dát bacha, ale zase, jo, není to žádný jako velký problém. To je potom pro distribučky a také teda pro výstavbu, ale víc od toho teďka nepotřebujeme. Teďka vezmeme akorát metr. Zkontrolujeme si, kolik tady máme dílku stanice. Délka stanice je totiž fajn, aby byla aspoň 150 metrů, což je přesně sem. Jo a tadyhle my máme tohleto vytažený někam spíš jakože
do rovinky, ale nepotřebujeme rovinku. Potřebujeme tohleto. Jo, říkám, jsou to jako výhybky, to znamená, respektive je to vlečka, ne výhybka. Výhybky to má taky, ale je to vlečka. Jo, to znamená, to tady je takhle nalajnovaný, tady je. Z tohohle prostoru je normálně jedna klasická výhybka. Do toho a 40. No tady je potom druhá, že jo. A jelikož tohle to zalomení je hnusný, tak vy si to prostě navážete na ten oblouk. A to takhle smažete. Spojíte si to znova, normálně hezky. A když jste zapomněli poloměr, tak to uděláte, pak si... Jo, a je to jako vyřešený. Vypadá to jako stanice pro vlaky. Je to na tom, je to hezký. Vy víte, že vám to bude fungovat. Tady si uděláte k tomu ty návěstidla. Jo. A je to tady odpojený. Tady ty vlaky čekat potom budou moc. On tam bude stačit, když tam bude čekat jeden. Jo. A je to prostě... Je to připravený na to, co vy od toho vlastně potřebujete. Není to žádná věda. Není to nic tragického, složitýho. Opět, když budeme chtít, jakože tady chtít zase můžeme si to oplotit jako tovární areál, bude to hezky fungovat. Nevím teda, jestli tady na to mám někde úplně místo, asi myslím, že spíš jako ne. Tady je totiž, jo, já potřebuji ještě mít podél polí, vlastně spojovací cestu, jo, s tím zbytkem. A to je dobrý nezapomínat, jen tak jako aby jsme jako nervali a nevymýšleli blbosti. No, protože tak to může být jako sklad expedice, může být napojený klidně normálně, že jo, jako to jako nemusíme to nějakým způsobem oplocovat. Když jako ten věstí expedici, takhle by vypadaly celkem hezky, to můžeme udělat. Jenom otázka, jestli to půjde. Půjde to i teďka postavit bez toho, mohlo by. Když mi to zvládnou postavit, to je v pohodě. Takže když je to takhle, 4.1, 4.2, až to bude hotový, dej mi vědět. Tak to je jedna věc. Druhá je tadyhle nahoře. Jo, bude to potřebovat určitě nějaký popelnice, výhledově někde. A bude to potřebovat přístup pro lidi. Uděláme to tak, aby to uděláme to tak, jak by to dávalo v reálném světě smysl. To znamená, ten vjezd bude odsud. Protože tu továrnu já nebudu muset připojovat na nic. A máme to takhle. Tady v tom rohu bude prostě zastávka. Jo, a bude to vypadat přesně tak, jak by to jakoby vypadat. Nevím, jestli mohlo, ale mělo. To znamená, oni tady budou mít příjezd do areálu. To si tady můžeme klidně takhle naplánovat. Když to počká, ať stihneme udělat ten zbytek. Tady pak bude, a tady pak bude vevnitř všechno to ostatní. Včetně tady slavných. O něch slavných popelnic. Ty lidi budou chodit do toho závodu dovnitř. Tam nebude žádná speciální brána. Od toho to vypadá tak, jak to vypadá. Ten plot, který tady bude, a já ho zatím stavit nebudu. Jo, tady bude stačit v podstatě. To by stačil obyčejný kovovej, nebo možná spíš nějaký. Stěna. Přesně, stěna jsou jako z těch panelů, což mi jako úplně nechcem. Dávalo by smysl tady klidně i ten jako z desek. Jo, prostě dřevěný plot. Jo, a tady ho potom nahnat. Někam k té budově. Já nevím, co ono vám to dovolí nebo nedovolí. Zase jako stěna mám ty zkušenosti úplně. Je přes tím pohrát v nějakým jako případně mezidíle. No,
tohle jde, jasně, tak tím pádem nebude mezi díl, bude to tak jednoduchý. To je to odsuď. Tady my víme, že cestička na zastávku. Jo, a zbytek jsou prostě, že tady jako zapne mod, tam všechno. A já tady na to i přímo mám nějaký prvek, když si dám tady ukázka PPP památník. Tak ano, měli jste teda jako samozřejmě pravdu, ta kotva je tadyhle někde byla na konci, teda teď tady to. Tady není, už mám ty industrial embankment, takže by se měli mohli dát postavit i v těch továrních oblastech. Jo, tady jsou nějaký ty... Jo, metal wall. Jo, vlastně takový plot zvlnitýho plechu. A když jako odzrcadlíme. Jo, tak v zásadě. To můžeme ten plot dokončovat tímhletím způsobem. Když to jakože nejde teda umístit. Jo. To samý půjde potom z druhé strany. Tady prostě pokud budu potřebovat to nějak dokončit a nebude to hezky vypadat, tak po dokončení to uděláme tímhle způsobem. Tady zastávka. Určitě bude napojená tímto způsobem. To můžu asi rovnou je nechat klidně dělat. Hra funguje, hra jede. Tak, cokropopelnic tady máme. Já si tady zastavím tohle. Hasiči to budou pokryvat odsuď. Hasiči jsou v pohodě. Spíš je otázka, co s tím zbytkem. Jsme to je takhle, my k tomu musíme dotáhnout JZD a musíme k tomu dotáhnout tohle. Já, takže tady bude to oplocení, tam bude ta hranice. Bude to samozřejmě potřebovat nějakou rozvodnou elektrické energie a tak dál. To ale to uděláme až po té, co budou postaveny všechny budovy. Střední nebo velký? Je to jako velký rozdíl, že jo? Tohle to dokáže sežrat za den jednak strašný body, což je teda jako dobrý nepodcenit. A taky to sežere strašného jídla, teda strašných plodin. Při té maximální produkci, jako berte v potaz, že to maximální produkci mít docela dlouho nebude. Jo, ale to 42 tun plodin za den, když vemu 100 dnů, tak je to 4000 plodin. Když vemu 300 dnů, protože navíc se tak nedostaneme, tak je to tím pádem nějakých 12 000. Je to hodně. Na takhle velký pole už asi to malý stačit nebude. Když to srovnáme, tak prostě to velký je 30 vozidel, to menší je 12. Ty náklady jsou, řekněme, po půlku větší. No, ocel, součástky. Asfaltu, betonu a tak dále je tam podstatně víc. Tady v tom velkým JZDčku. Na druhou stranu jsme furt jako ve fázi, kdy těch peněz jako nemáme úplně tolik, jo. A víc jsme tady trošku v rohu, takže... Budem stále ještě škrtím. To tady mám napojený, já to mám prostě jako... Mám kolem toho větší silniční oblouk, dobrá. Uděláme to také tak. Tak, jo. Takže tohle je ZD. Potřebuje jenom pár drobností. Co se týká, tak nějakou nádrž na tekutý hnojivo k tomu vždycky jako připlácneš, ale to, co tady chybí, tak je jo, smetisko stradné, což je něco, co vyžaduje panely. A já si budu věřit a řeknu, že to tam jako dostanem. Jo, a může to taky vypadat tímto způsobem. Tam dám prostě tohle. A teďka si zkontroluju schválně, jenom jako pro budoucnost. Jo. Tohle k tomu budu schopný umístit. To samý tady v tom JZD. Nemusí to být
plně tady, a tady přesně vidět, že to jako se to tam bude dostávat poněkud špatně. Jo, sem, ten to jde. Nechci dostavět, ale je to přesně jako, že DL, že jo, JZD, pivo. Tekuté hnojivo. To samý tohle, to, že jo, bude DL, JZD, pivo. Hnojník. No a ekvivalentně povedujeme tyhle dvě, ať na to nezapomenem. Zase tohle to vypadá. Takže to tady jako ta technika odsud jezdí ven, takže by bylo fajn to nezazdít. A tohle to bude, že jo. DL. JZD. Pekárna. A máme to. Tekutý hnojivo. A tohle to bude, že jo, DL. JZD, pekárna. Hnojník. Ani jedno z toho nemůžu začít plnit, protože nemám čím a tohle to nedokážu ani postavit. Ale to není něco, čím, co by vás jako mělo nějak extra trápit dlouhodobě, takže se tím trápit nenechte, to je lidově řečeno spíš můj problém. No a zbývá tady poslední věc, kterou bychom klidně naplánovat lehce mohli. Když to tady máme takhle rozfázovaný, tak bychom se mohli dát rovnou výhledově jednu nějakou distribučku. Protože oni jdou umístit dřív, než jsou silnice, a pak se jim jako pak se umístějou blbě. Na druhou stranu oni, když budou tady, tak ano, to není špatný, protože těch polí tady bude celkem dost a tohle bude relativně uprostřed vlastně, takže jo. Takže takhle. No a je to, no teďka je otázka, ještě kde bude palivo, nebo jak se bude dostávat palivo, ale to se nějakým způsobem řeší. V každém případě tohle jako tady úvodní část není vůbec špatný jako výsledek. A myslím si, že to jako, že by to i celkem mohlo slavit úspěch. Na co by bylo vhodné nezapomínat, je, že tyhle ty mašinky, které tady tudy budou jezdit, budou pravděpodobně dieselový, budou to pravděpodobně ty prasátka a budou chtít někde natankovat. A jsem na sebe strašně pyšnej, že jsem si na to teďka vzpomněl. Akorát nevím, jestli jsem si vzpomněl jako dostatečně včas na to, abych to někam umístil. Ale jako v podstatě asi jo, že jo. Já to můžu umístit sem na tenhle ten rovnej úsek. Jenom je důležitý, aby to bylo dostatečně daleko od těch výhybek. Je to, co tady je, tenhle ten chain signál, ten tady bude muset být a od něj ta pumpa musí být aspoň nějakých těch 150 až 200 metrů. Což teda mě tady trošku ošklivě leze do toho oblouku, ale to nevadí, to asi s tím ještě poradím. Samozřejmě můžeme to tankování udělat někde tady, ale to jako není dobrý nápad. To znamená, tady upravíme tu vlečku, případně ono dobře nebude tady ten šturc manipulační. Stejně tady byl spíš na okrasu a žádnou faktickou úlohu mít neměl, tak ji ani mít nebude. Tak, tady bude ona malá vlaková čerpačka. Tohle to se tady odpojí. To by to dokázalo udělat ty. To dokázalo udělat ten správný poloměr. Jo,
To, jestli to na druhou stranu bude vycházet nebo nebude, je v podstatě jedno, protože oni skrz to stejně budou jezdit. Já akorát jsem chtěl, aby na téhle straně to bylo, protože to se může stát, že ten vlak do toho jako najede i ten, který nepatří do systému, když to takhle řeknu. A to pak jako je problém. Jo, kdyby se o tam tuď nedokázal dostat. Nevím, odkud ji budeme zásobovat, jak ji postavíme a tak dál. Asi tady jenom zatím, abych úplně nezblbnul. Tak si tady, že tady jsou hasiči, že jo? Tak já si tady k teplárně vytáhnu nějakou spojku. Jo, to nenapojí do... Na to napojit do tohohle, což je úplně k ničemu vlastně, že jo, jako tady všechny ty silnice jsou takový pofidérní. Pofidérní a nazval bych až skoro jako netrvalý, ale jako... Dobrý, je, nový typ vozidla, neudělám nic, stavba dokončí má IMEX. Yes! Tak, čeká nás... Jako the big shift, že jo. Tak, tady uděláme to, že skopírujeme úlohy, protože to je taková celkem... To pěkná záležitost, tak. Jdem se na to podívat. Nebudete nakládat palivo. Ty se. Tak. Na konci přidej tohle. Kde jsou zbylí vozidla? Mezinárodní. Nejsou. Tadyhle. Výborně, to asi necháme na straně. Tohle potřebovat potom už taky v podstatě asi nebudem. Takže tohle to vypneme. To vozidílko si můžeme poslat klidně k nám. Ne, v ten moment zakážu v podstatě nakupovat, že jo. Tím pádem oni s tím přestanou. Tak. A jdeme na to. Ale ta malá cisterna, no, bude rád, že dojede. Tak pojedem. Do depa. Depo je tady. Tím je vyřešený. Tomuhle přidáme depo do linky. Tím bude taky vyřešený. Tak, tenhle ten borec jede. Ne, nejede, já to musím poslat. Tak, budu nakupovat tyhle ty čtyři věci. Krytej sklad město, ano. To tam v podstatě do těch 20% můžete nechat. Čerpací stanice. Ne, ne. Ne, ne, klinika ne, tohle to ne, čerpací stanice ne, vlastně kamenolom, jo, oni měli jenom to, by tam taky nemusel být ten krytej sklad, že jo, ale měl by tam být tohle, to je asi důležitější. Tak to dopadne s masem, časem uvidíme. Co tady s tím? Tohle je jako úplně plný kurník. Tohle ještě ne. Kašlete se na to na chvilku s tím. Třeba by to jako... Spalovna spalovala. Jebáci blbí. Jako oni to alternujou, to je jako... Není to takový problém, spíš je to... Nepříjemný. Tak, tady seš. Výborně. Tak, zároveň dostaneš zajímavý úkol. Budeš jezdit. Jasně, ty jezdíš na silnici. Ty jezdíš do města, výborně. Tak ty do města, když můžeš jezdit i nadále a už jako přes tohle. Z té linky vypadni.
Tak, já bych jinak měl mít uspořenou tady distribučku, udělám některým z vás radost určitě. Protože já jsem takový, že mám tendenci zapomínat, tak to udělám tak, abych nezapomínal a tyhle ty tři auta přesunu do distribučky vedle. Stanou za úkol tady vyložit. Do 100%. Tady budou nakládat, že? Jak dlouho dosklízněm? Ještě dost. Jedna, dva a jeden frajer, tyhle. Chci vás vidět na tom okamžitě začít dělat. A jednou to rally hraje samozřejmě, že? Tak. To je tady oba dva hodnotici, takhle se nevyrábí nebo co. Já bych nemůžu ukládat smíšený odpad. Proč nemůžeš ukládat smíšený odpad? Kam ty máš vyvážet bio odpad? Sem ne. Plastový hliníkový kovový nemáme a všechno ostatní jako funguje. Tak co na tom tady, takovou hotelu? PT technický služby u hotelu. No normálně fungujou. Ty nám je přidělený ten stavební. OK, tak kdyby náhodou. Kdyby náhodou, tak takhle. Tak jasně, to znamená, my můžeme pokračovat v tomhle a v tomhle. Jo, momentální cíl je to jezdit mít hotový do jara samozřejmě. Jo. Už jako za mě není v ten moment nic nerealizovatelného. To bude hotový, dej mi vědět. Tady mi dávat vědět nemusíš, tady je mi to celkem burst. Tak, co jsem to chtěl? Jo, tohle jenom, já pomenu tu distribučku, to bylo původní. PLDO12, jo, JZD, pekárna. A já ať prostě vím. Jo, a tyhle ty jsem chtěl mít připravený, aby tam dokázali něco dělat. Případně, ne, jestli je to jako moudrý, ale já je můžu dát teďka naložit od 50% víc. A vozit to teďka na hranice klidně. Jsme v 78%, no, se předveďte frajeři. Já, oni nemůžu. Já, to mě nedošlo, pohodě, no, jak jim to radši vypneme teďka, než na to se zapomenu. Tam začnou jezdit relativně nevhodnou chvíli. Tak, tady chybí tohleto, to mi prosím, dostavte rychle. Tak. Další věc, my tady máme nějaký zásobování pomocí valníků. Abych to mohl zprovoznit, tak já si jeden takhle půjčím. Tenhle je plnej, tenhle je taky plnej, v pohodě. Nevadí. Jo, jinak já mám tady ten areál, že jo, tady nějaká, co to je, nějaká branka nebo jeho čerta, nevím vidět, až to bude hotový. Já tady udělám takovouhle divnou promenádu. To budeme potřebovat, že jo. Neobývané, ale to už je potřeba hlídka, no, to je skvělý. 77, to je. Co se stalo?
Teď se mi stěhují lidi tolik pryč. Nemůže naštít kostel, nemocnici, hosté bez obsluhy, ty ale. To jako není legrace. Ale proč to nikdo neřekne? To má nízkou spokojenost. Nízká dura, ale ta kriminalita, jo? Tak dobře, no. Tak jedem. My jde vidět, až to bude hotový a prostě si dopostavte tu policajtárnu. Jo, ona teda, koukám. Chodníkově na tom není úplně optimálně. Ale možná stálo za to udělat relativně rychle díky tomu, ale... budou chodit stavit po silnici, jo. No ale tak vypadá, že nám prostě ty lidi odcházejí, no. A je v hajzlu. Tak, tady máme dokončenou čerpací stanici, koukám, je tady nějaký flag, tak flag zlikvidujeme. Ale si můžete jako klidně dělat. A mám tady zásobovací stanici, taky tady jako nebude asi úplně do nekonečná. V zásadě teďka jako není co s tím jinýho. Tak, v IMEXu je vozidlo, výborně, to znamená, my můžeme začít nakupovat. No jako bude to ocel, desky a cihly. Zatím držíme tohleto, tohleto uspořádání, takže panely ne, že jo, ocel, desky, cihly, tohle. Máme pauzu preventivně. Vyložit, vyložit, vyložit. Dokolika se to zásobovalo, ta věc? 60%, takovýho. No to je blbej nápad, no uvidíme. Tak, co dělají lidi? Dva, kaž. To je policejní stanici, plotový brány, podchod. A dělejte mi ten servis. Je totiž, já nevím, jak jsme na tom se seznamem vozidel, o potřebování. 49. Jasně, blížíme se jako těm tomu, kde jako o to začíná jít. Ale budeme potřebovat, tohle to už bude skoro hotový, což je super. A začneme prostě dělat soudní systém. Tady akorát budeme potřebovat potom dostat nějaký lidi. Jak jsme na tom s lidma? Množí se nám, nemnožej. Jako ta dílka života není úplně dokonalá. Nevím, co jim úplně chybí. Ale jako, ale vytrvali rostem. 1800 lidí, jo. Problém je tohle, že teďka jsme o ně začali přicházet, no. Což teda, že jo, 64. A to jsou tyhle cty, no. Kurník. 75 lidí. Jako je to, vole, má to daleko k dokonalosti, to si jako si přiznejme. Tady je čím dál víc, já fakt udělám to, co jste někdo říkali. Tady prostě nebudou nastupovat studenti. SPT můžou děti bez vzdělání, jo, ale základní vzdělání ne. Když jako, že ten problém je, že oni tam stejně dojdou, vole, to je... bych je tady musel vypnout. Dobře, vypneme je. Pokud se děti dostanou ze všech baráků do školy, jakože tady odsud, jo, tak je prostě vypneme, no. A pojedeme prostě mega úsporný režim, aby oni stíhali dostudovat co nejrychlejš. Není to nějak extra tragický, ale trochu tragický to je.
Chyně zakázat se tam nastěhovat momentálně, ale... Ne, uděláme to takhle, uděláme 10 lidí. Tohle to budou mít... To by jeden člověk. Tak tady dáme tomu nízkou prioritu, 4-2, až to bude hotový, tak to dodělejte. Tady až bude hotový tohle, tak to bude fungovat. Tady oni si dojdou, že jo, takže tam jsou ty autojehráby, to je v klidu. Barák úplně nutně potřebovat nebudem, to co bude potřebovat je tohleto. No a jako by zajímalo, kdo bude dělat potom v té pekárně. Tak. Hranice jsou tamhle. Výborně. Jedno vozidlo, druhý vozidlo, třetí vozidlo. Tenhle moment, všechny tři z nich budou do IMAXu. Jo, jedna, dva, tři. V noci se totiž auta výborně hledají. To samý tenhle ten, že jo? Kako ho mám tady. Všechny související vozidla, jasně to je tam. Jedna, tenhle ten už jede do depa, to znamená linka z něj zmizí. Mně nevadí, že je v něm elektronika v tenhle moment. Jako jo, mohl jsem ho nechat vyložit, ale... V zásadě je mi to fuk. Až prostě pro ně budou chtít dojet, tak oni ho vyloží. Do té doby tam může stát zaparkovaný a... Výhoda, já na ně nemusím myslet. No a to je hlavní výhoda, kterou to momentálně má. No a v tom případě tady to znamená, že tohle tady počká, to mě nevadí až tolik. Tohle nemá žádný vozidla. Takže to odstraníme a ušetříme distribučku. A to depo tady taky nemusí stát tenhle moment. Tohle tady to stát může. Nevadí to, nepřekáží to. Tady jsme slavnostně odevřeli cestu na západ před nějakou dobou zpátky a teď jsme ji zase úspěšně zrušili. Je to život. Mějme ty začali stavit tohle, co bych na to zapomněl, ale... No tohle to nestaví, protože se k tomu nedostanou, že jo. Tak se to dělá takhle. Takhle. Ale to nestavět, vole, nepotřebuju ten krváč teďka. No a tady byla nízká priorita, to zavozený krásně, hele. Bude mít dostavěný i dekorace. To tohle to. No, nikdo ještě nedošel, koukám, v pohodě. Stavba dokončená, dolní lutyně. Oni by si tohle to mohli potom dodělat sami, že jo? Police nepřišla, no je to blbý. Tohle oni dodělají. Já s tím v podstatě trošku počkám na vás. S tím zprovozňováním tady, to samý ta sportovní hala a tak dál. Že máme strašnou spoustu lidí v tom městě, zdaleka ne všichni z nich jako vydělávají. No ale tady, to vypadá to tady dobře. Příště si zdemolujeme tady nějaký další skládky a podíváme se, jak to bude dál fungovat, no protože tahle stav už začíná být celkem plná, takže potřebovat je. Budem, máme dokončený policajty, dávám pauzu, uděláme to příště ve 20. epizodě. Tak jo, mějte se a na viděnou. Čau čau.